jste spokojen s tím, že si vezete bod? Tak před zápasem bychom asi brali, bo myslím si, že teď jsme měli navíc než na bod. Mohli jsme některé akce dotáhnout do konce. Další věc, máme tady videorozhodčí, nevím, co z toho bylo, nebo jaká ta situace byla, protože náš hráč se obrátil zádama, golman ho nakopl. Nevím, proč se to neprojednávalo, když tady mám video, ale máme bod, ale mohli jsme mít víc. Jeli jste sem se záměrem vyslužit střed pole, vrátil jste do sestavy Grešáka. Jak se vám tenhle ten záměr povedl? Ano, chtěli jsme vyslužit, protože Sikor a vlastně Považanec, všichni si zbývají do středu, ten střed pole mají velice kvalitní, to jsme chtěli zhustit a vlastně získávat míče ve středu pole a vylážet do těch protiútoků, co se nám vlastně dařilo. No. Zejména v prvním poločase jste těžili z nepřesností v rozehrávce, zejména Plechatý chyboval. Byla i taktická varianta, že jste právě rozehrávku nechávali na Plechatém? Ano, na to jsme se připravovali a spíš my jsme do toho utkání stoupili špatně, takový to bylo ospalý z naší strany, kazili jsme nahrávky a ten prvních 15 minut nebylo dobrých. Potom jsme se z toho trošku oklepali, dostali jsme gól, takový šťastný gól jsme vyrovnali, ale pak už jsme začali hrát do té 25. minuty, už to bylo to, co jsme po těch rukách chtěli. Mimochodem, jak se připravuje tým na tolik rychlosti? Matoušek, Sikora, Jovovič? Ano, víme, chtěli jsme zhušťovat ten střed pole z obranu táhnout dopředu, nedat jim prostor, protože jak jim dáte prostor a přeberou si míč a navádějí jeden na jedného, pak už je zlé.